Ahoj, vítám vás u dalšího Kerimi příběhu. Dnešní případ patří k těm, které se odehrály tento rok, tedy v roce 2023, ale přesto je už vyřešen. V roce 2020 diváky amerického soutěžního pořadu Family Feud zaskočilo, když soutěžící Tim Blífnek naznačil, že největší chybou, které se dopustil na své svatbě, bylo, že řekl ano. Tim rychle dodal, že svou manželku miluje a v jeho případě to neplatí, Říká to jen protože se domnívá, že jde o správnou odpověď v té soutěži. Ale pozdější události svědčí o něčem jiném. No a než se dáme do videa, pojďme si říct něco o dnešním sponzorovi. Pokud mě sledujete na Instagramu, tak uh, možná víte, že jsme teď Tomem byli v Benátkách. A já vždycky, když jedeme někam na dovolenou, mývám nutkání koupit si něco nového na sebe. A přijde mi, že to není úplně udržitelné, že to není úplně správné. Takže tentokrát jsem udělala to, že jsem si na tu dovolenou koupila šaty z druhé ruky na Remix Shopu. Remix Shop je jeden z předních internetových obchodů na secondhand a outlet modu v Evropě. Má web i aplikaci. Je tam opravdu strašně moc kousků, takže doporučuji použít jí. Filtry. Já jsem si nastavila filtr na velikost a hlavně značky. Nejvíc se mi tam líbily kousky z Asos a to je právě i to, co jsem si tam koupila. Koupila jsem si šaty právě od této značky, kromě dalších věcí. No a na těchto fotkách můžete ty šaty vidět přímo vlastně v těch benátkách. Ale remix shop není jenom o nakupování, můžete tam takhle snadno něco i prodat. Já jsem si to všechno nachystala na věšák, že to půjdu fotit a ono to po mně žádný fotky nechtělo. Chtělo to po mně jen značku, zda je to dámské, pánské a jestli je to triko, bunda nebo rifle a podobně. A to bylo všechno. A potom je musíte dát do remix -B. A já jsem si myslela, že to budu muset zanést na poštu, ale ne. Vyzvedno to kurit, takže vy vlastně vůbec nemusíte nic dělat. Já jsem vlastně tohle všechno do té aplikace zadala asi tak za minutu. Potom, co Remix Bag dorazí do Remix Shopu, personál vaše oblečení prohlédne. Pokud uznají, že není vhodné k prodeji, ekologicky ho zlikvidují, ale pokud ano, nafotí ho, prodají a pošlou kupujícímu za vás. Je to opravdu hrozně moc rychlé a jednoduché a všem to moc doporučuji. Pokud chcete Remix Shop zkusit i vy, tak mám pro vás 40% slevu na váš první nákup. Family Feud je americká televizní soutěžní show, vytvořená Markem Goodsnem. V každém díle pořadu se utkají dva týmy. Nejčastěji jsou proti sobě dvě rodiny, které soutěží a snaží se uhádnout nejčastější odpovědi na otázky průzkumu. Takže základním úkolem týmu je uhodnout nejčastější odpovědi na otázku dopředu položenou náhodně vybraným lidem pro tuto soutěž dotazovaným osobám. Českou verzí této soutěže je 5 proti 5, nebo co na to Češi, kde se soutěžící snaží uhodnout nejčastější odpovědi stovky Čechů. Takže otázky v těchto soutěžích bývají typu jmenujte nejčastější domácí zvíře, jmenujte věc, kterou muž koupí, než jde na schůzku se ženou a podobně. A Timovi Blívnikovi Steve Harvey položil otázku, jakou největší chybu jste udělal na své vlastní svatbě a jak již bylo řečeno, tím uvedl, že tou chybou bylo vyslovení slova ano. K tomu tedy došlo v roce 2020 a než budeme pokračovat, tak vám chci jenom připomenout moji knihu s názvem Náměsíční vrazy, která je právě teď v knihku Petstvích. Pro více informací koukněte do popisku. Řekla jsem si, že bych vám dneska mohla přečíst závěr. Není to žádný spoiler, to se nemusíte bát, ale myslím si, že to je hodně výstižné pro to, co tato kniha obsahuje. Pokud jste si knihu koupili a nechcete ten závěr slyšet, tak si to trošku přetočte, ale nemusíte se bát, nejsou tam žádné spoilery. Takže, když světla zhasnou, není všechno tak, jak se zdá. Co když se příště, až zavřete oči, stane vaše tělo loutkou nevědomé mysli a bude se pohybovat ve světě, kde se hranice mezi snem a realitou stírá k nepoznání? Jsme někdy skutečně v bezpečí před vlastní myslí, nebo jsme všichni potenciálními vrahy, které dělí jedna noční můra od nepředstavitelného? Pojďme tedy pokračovat. Dne 23. února 2023 byla jedna 40-letá Becky Blífnik postřelena uprostřed noci ve svém domě ve městě Quincy ve státě Illinois. Utrpěla celkem 14 střelných ran. Když její otec šel později toho dnes kontrolovat, protože se jí nemohl dovolat, objevil Becky no bezvládné tělo na podlaze koupelny a okamžitě zavolal záchranku. Bohužel už bylo pozdě. Když na místo činu dorazila policie, rychle zjistila, že vrah se do domu Becky vloupal tak, že vlezl do prvního patra a vypáčil okno v ložnici jednoho z jejich dětí. Zdálo se, že z domu nebylo nic ukradeno a Bekyni sousedé tu noc nic neviděli ani neslyšeli. Vyšetřovatelé však našli na koberci poblíž místa vstupu částečný otisk boty a osm vystřelených nábojnic ráže 9 mm. Když detektivové prohledávali sousedství a zhánili záznamy z bezpečnostních kamer, zjistili, že Bekyni sousedé, Heymanovi, mají na boku svého domu nainstalovanou kameru, která mířila na jejich příjezdovou cestu, která vedla podél na domu. A přestože kamera nezachytila nic z noci vraždy, zaznamenala něco neobvyklého o den dříve. Dne 22. února 2023 pět minut po jedné hodině v noci šla po příjezdové cestě osoba směrem k zadní části Becky na domu. O 48 minut později byla na videozáznamu znovu spatřena tatáž osoba, jak kráčí opačným směrem. Tato kamera zachytila podobný incident také o týden dříve na Valentína. Vyšetřovatelé pak odhalili záznam z jiné nedaleké kamery, který ukazoval osobu jedoucí na kole směrem k Bekínu domu těsně před vraždou a v opačném směru hned po vraždě. A když hledali další záznamy z této kamery, našli vyšetřovatelé také záběry osoby na kole z noci před vraždou Becky i ze dne svatého Valentína. Poté, co příslušné orgány analyzovali časy záznamů z těchto videí, pojeli podezření, že osoba, kterou viděli na kole, je stejná osoba, kterou viděli na příjezdové cestě Heymanových. Státní zástupce Josh Jones později uvedl. Pokaždé, když vidíte nějakou osobu na příjezdové cestě k Heymanovým, vidíte osobu, která jen několik minut předtím jela po silnici na kole. Úřady však měly problém. Kvůli špatné kvalitě videozáznamu nedokázali určit, kdo na nich je. Jediný detail, který zhromáždili, byla osoba jdoucí na kole bez odrazek na kolech. Potřebovali další stopy a když mluvili s Beckynou sestrou, Sarah Rayleigh, odkázala je na Beckyna odloučeného manžela, Tima Blífnika. Timothy a Rebecca se vzali v roce 2009 a měli spolu tři syny. Rebecca nebo Becky Postle se narodila 19. listopadu roku 1981 ve městě Quincy ve státě Illinois. Jejimi rodiči jsou William a Bernadette. Rebeka, které všichni říkali Becky, měla starší sestru jménem Sarah. A právě Sarah uvedla, že vyrůstali na farmě ve venkovské části města Quincy. Sama Sarah je učitelkou angličtiny a knihovnicí, a dětství Becky přiblížila slovy. Byli jsme venkovské děti. Chodili jsme na naše takzvané pískoviště vzdálené asi 150 metrů od našeho domu, kde firmy nakupovaly písek na výrobu cementu a podobně. V pískovně jsme se koupali a na příjezdové cestě jsme chytali ropuchy. Jsme velmi outdooroví lidé. Becky docházela na základní školu Pace na Seymoura a poté studovala na střední škole Quincy Notre Dame High School. Byla nejlepší studentkou svého ročníku na vzdělávání, ohromně záleželo a byla velmi pečlivá. A hlavně odhodlaná splnit si všechny své sny. Proto ve studiu pokračovala na Univerzitě Quincy, kde vystudovala obor biologie a jako vedlejší obor studovala chemii. Právě během svých studií na Univerzitě Quincy se Becky seznámila s mužem jménem Timothy Blífnik za kterého se 8. listopadu roku 2009 provdala. Vysokou školu absolvovala s vyznamenáním a poté začala pracovat ve farmaceutické společnosti Santa Fe Eventus. Velmi rychle se tam stala jednou z nejlepších obchodních zástupkyň. A během svého působení v Santa Fe Eventus se Becky a Timovi narodilo jejich první dítě. Syn Deacon, kterému je dnes, tedy k roku 2023, 12 let. Právě po Deaconově narození Becky opustila práci farmaceutické reprezentantky, aby se mohla dle svých slov naplno věnovat výchově jeho a později i o dva roky mladšího Graysona, kterému je k roku 2023 deset let. Sestra Becky, Sarah uvedla. Becky vždycky chtěla být lékařkou. Po studiu na Quincy uvažovala o studiu medicíny, ale zároveň věděla, že její prioritou číslo jedna je rodina, Věděla, že lékařská fakulta a rezidentura by pro její kariéru matky byly nepřijatelné. Proto se po narození Díkna a Grace rozhodla, že se chce vrátit do školy a stát se aspoň zdravotní sestrou. O jarních prázdninách po porodu nejmladšího Arlina skutečně dokončila zdravotní školu. Ano, Becky se přihlásila na Blessing Raymond, vysokou školu ošetřovatelství a zdravotnických věd. A též promovala s vyznamenáním. Nejmladší syn, Arlin, se jí narodil právě během jejího studia na Blessing Raymond a je poměrně úctyhodné, že zameškala pouze jeden jediný den výuky. No takže následně už Becky mohla začít svoji kariéru zdravotní sestry. Prvně si našla místo na oddělení gastrointestinální chirurgie v nemocnici Quincy Medical Group. Setrvala tam ale jen krátce, protože rychle našla své vysněné místo jako sestra na oddělení pohotovosti v Blessings Hospital. V průběhu pandemie covidu byla Becky nominovaná na ocenění Daisy, což je ocenění pro mimořádně vynikající zdravotní sestry a bratry. Séra, sestra Becky, dále uvedla, že dovednosti získané vyrůstáním na venkově se Becky jakožto matce tří chlapců náramně hodily. Řekla, Becky byla velmi hrdá na to, že je matkou třech chlapců. Přijala to celým srdcem. Byla tím, kdo přicházel se nápadem jít na ryby, nebo si sundat boty a jít přebrodit potok, nebo ručně vyrábět transformery, helovinské kostýmy, které se vážně proměňovaly. I vždycky byla tam máma v davu, která fotila děti. Byla to ona, kdo dobrovolně pracoval, kdykoliv se v jejich škole naskytla příležitost. Byla prostě velmi zapojená do všech aspektů jejich života. Konec citace. A Becky nepečovala jen o lidi, ale i o zvířata. Jí láska ke zvířatům ji přivedla k dobrovolnické činnosti v neziskové organizaci Homeward Bound Wagon, která se zabývá záchranou zvířat. Becky měla také na jaře 2023 začít pracovat jako dobrovolnice ve stájích Quest, které se zaměřují na poskytování služeb terapeutického ježdění. Becky se tedy poměrně dost dařilo. Byla spokojená se svými dětmi, se svojí prací, ale starosti jí dělalo manželství, ve kterém byly problémy už několik let. Ale v roce 2020 se to zhoršilo a bylo to naprosto neúnosné. Becky sestra Sarah uvedla, že Becky byla s týmem prvních pět let jejich manželství šťastná, ale potom se v jejich vztahu něco změnilo. Řekla, postupně se stával manipulativnějším a panovačnějším. Vysvětlila také, že manželství Tima a Becky bylo ještě víc napjaté, protože Tym nepodporoval Beckyno rozhodnutí vrátit se na zdravotní školu. Tým později sice přiznal, že nebyl pro, aby se Becky dala na dráhu zdravotní sestry, ale prý to bylo z obavy o její blaho. Jen z obavy o její blaho. Možná spíš z obavy, že by mohla být plně samostatná, co se týče financí. A možná se bál, že se bude muset víc starat o děti, o domácnost prostě a jednoduše by ji pak už neměl tolik pod kontrolou. Ale Becky na tu školu chtěla, takže tam šla a chtěla se dál snažit o zlepšení vztahu, chtěla na těch problémech pracovat, třeba i na párové terapii. Dělala, co mohla, aby nedošlo k rozvodu. Přála si, aby všechno zase fungovalo a její synové měli klidný domov s milujícími rodiči, že tím se nesnažil a nechtěl se snažit. Chtěl prostě jen a pouze rozvod. Asi 8 měsíců před tím, než o něj požádal, prýbe ke své sestře měla říct, že věří, že Tim dřív nebo později požádá o rozvod. Učinil tak v lednu roku 2021, po 11 letech manželství a situace se rychle vyhrotila. Rozvodové dokumenty odhalily, že se pár hádal téměř o všechno, včetně peněz, domu a péče o děti. V měsících poté, co Tim podal žádost o rozvod, psala Becky mnoha přátelům, že se týma bojí. Jedné své velmi dobré kamarádce v textovce napsala. Je stále pomstychtivější a nepředvídatelnější. No a Tim se odstěhoval pryč a Becky zůstala bydlet v jejich domě společně se syny. Tim ale bydlel jen kilometr a půl od nich v domě, který si pronajal. Hned na samém začátku rozhodového řízení Becky požádala o pár dočasných opatření a ujednání. Požadovala Potimovi například vrácení své zbraně ráže 9 mm, kterou jí prý ukradl. A pokud by ji neměl vrátit, tak aspoň chtěla vrátit finanční hodnotu zbraně, tedy 800 dolarů, což je 18,5 tisíce korun. Dále vyžadovala, aby Tim syny nevodil k jeho otci Rejovi, tedy k jejich dědovi. Nechtěla, aby je tam nechával samotné. Zkrátka si nepřála, aby s Rejem byli o samotě. Nevíme, proč ten důvod zveřejněn nebyl, ale něco málo víme a o tom si řekneme za chvíli. Rozhodně si nemyslím, že to bylo jen tak z rozmaru, rozhodně tam něco muselo být špatně. Tim též požadoval nějaké věci, například chtěl, aby byla péče rozdělená tak, že děti budou trávit 60% času s ním a 40% s beky. A požadoval, aby jeho synové mohli chodit na návštěvy za jeho otcem a být u něj bez jakéhokoliv dalšího dozoru. Chtěl pro sebe i rodinný dům a žádal, aby neplatil žádné alimenty. Becky odmítla všechny tyto Timovy požadavky. Chtěla děti do své péče. Rozhodně s nimi nechtěla trávit o 20% méně času než Tim. Krátce na to Tim požádal o vydání soudního zákazu přiblížení Becky k jeho osobě. Tvrdil, že ho Becky pronásledovala a obtěžovala. O tři měsíce později podala Becky žádost o vydání zákazu přiblížení Tima k její osobě. Ve své žádosti tvrdila, že Tim vstoupil do jejího bydliště bez povolení. Ačkoliv ani jeden z těchto příkazů nebyl vydán, soudce oběma nařídil, aby se vzájemně nepřibližovali ke svým domovům s výjimkou případů, kdy si budou předávat děti. Někde se píše, že to bylo naopak, že nejdřív o onen příkaz požádala Becky a pak i Tim, ale nemělo by tomu tak být, ale Úplně jako první měla Becky požádat o ten zákaz přiblížení kvůli Rejovi. Chtěla, aby se k ní a k dětem nesměl přiblížit Timův otec. Nebo tak jsem to aspoň pochopila z toho, co jsem dala dohromady. Všude se to píše jinak, ale myslím, že tak to bylo, že Becky nejdříve požádala o ten zákaz přiblížení um, Reje k ní a k dětem, poté o zákaz přiblížení požádal Tim, nechtěl, aby se Becky přiblížila k němu, až poté Becky požádala o zákaz přiblížení Tima vůči její osobě, ale nevím, možná to bylo nějak jinak. Prostě všichni žádali o vydání soudního zákazu přiblížení. Rozvodové řízení manželů Blífnikových mělo vyvrcholit soudem, který se měl konat na začátku března 2023, ale nikdy k němu nedošlo. Ve dnech před osudným 23. únorem 2023 měl děti v péči Tim a onoho 23. si je měla převzít Becky. Takže v noci na 23. února spali u Tima, který měl ráno odvést do školky a do školy, ale vyzvednout je měla už Becky. Jenže ta se nedostavila a nikomu o tom neřekla. Nikomu se neozvala, že to nestíhá nebo něco podobného. A to se u ní prostě nikdy nestávalo. Tim zavolal jejímu otci Williamovi, aby se zeptal, jestli neví, co se děje a kde Becky je, protože mu nebere telefon, ale má vyzvednout děti. Ale William neměl nejmenší ponětí, proč jeho dcera jeho vnoučata nevyzvedla. Pokoušel se jí dovolat, ale ani jemu to nebrala. Přepadl ho špatný pocit a vyrazil k ní domů. Když přijel, zarazili ho otevřené vchodové dveře. Ale uvnitř na chodbě za nimi nic nenaznačovalo, že je něco špatně. Všechno se zdálo být normální, ale v domě bylo podezřelé ticho a Becky nereagovala na Williamovo volání. Proto zamířil do její ložnice. A tam už to vypadalo jinak. Na podlaze v koupelně náležící k Beckyně ložnici William našel Becky již mrtvou. Vyběhl ven a k sousedům, od kterých zavolal na tísňovou linku, jelikož se zapomněl mobilní telefon a nevím, možná Becky doma neměla pevnou linku, nebo odtud prostě volat nechtěl. Ale ano, většina američanů pevnou linku má. Po ohledání těla a místa činu bylo zjištěno, že Becky má ve spodním prádle takový ten gelový chladící sáček a ručník a byla obličená ve stahovacím pooperačním prádle. Kolem ní bylo pár kousků nějakého plastu a osm vystřelených nábojnic. Sarah se o smrti své mladší sestry dozvěděla, když byla na dovolené se svým manželem Brettem Rayleigh. Oba žili v New Yorku, takže prý museli nejprve jet domů a potom jeli do Quincy v Illinois. Sarah řekla, prostě se chcete probudit a zjistit, že to nebylo skutečné. Její manžel Brett dodal, je to skutečná noční můra. Jak rychle se dostaneme na letiště, doletíme zpátky do New Yorku, vybalíme plavky a zabalíme pohřební oblečení a vyrazíme do Quincy v Illinois a budeme se jen v žalu objímat. Soudní pitvu prováděl Scott Denton, který během své kariéry provedl již více než 12 000 pitev. Zjistil, že Becky měla pár dní po operaci. Nevíme, o co přesně šlo, ale mělo jít o nějakou operaci v oblasti břicha. A to je důvod, proč na sobě měla ono pooperační stahovací prádlo a savé polštářky. A právě ty způsobily, že kolem jejího těla bylo jen velmi, velmi málo krve. Becky bylo zasazeno 14 střelných ran. Devět z nich utrpěla do oblasti hrudníku, tři do pravé ruky a dvě do levé ruky. Podle doktora Dentna nebyla ani jedna rána smrtelná sama o sobě. Každopádně jedna ze střelných ran Becky paralizovala od pasu dolů, protože zasáhla míchu a druhá prošla její plící, což způsobilo dušnost. Nemohla se tedy vůbec doplazit pro pomoc a nakonec vnitřně vykrvácela. Dveře do beky ložnice byly rozbité a vypadalo, že se tam snažila zamknout a schovat se tak před svým vrahem. Její telefon ležel hned za dveřmi na zemi a bylo z něj zřejmé, že se snažila vytočit číslo 911. Bohužel vrah se za dveře ložnice dostal a sledoval ji i do koupelny, kde se stačila zavřít. Jenže vrah několikrát vystřel skrze zavřené dveře, které následně otevřel, vstoupil do dovnitř koupelny a ještě několikrát na beky vystřelil. Bohužel, Scott Denton uvedl. Žádná ze střel nezasáhla její srdce. Neměla žádné střelné zranění hlavy, takže s těmito střelnými zraněními nejspíš žila nejméně několik minut. Dále se v domě našlo páčidlo a částečný otisk boty. O tom jsme si už řekli. Ale chtěla jsem to udělat tak, aby jste z začátku viděli aspoň něco pro kontext a tak dále. A teď vám řeknu i ty detaily. Policistům bylo samozřejmě jasné, že páčidlo bylo použité k otevření onoho okna v prvním patře a tak se vrah dostal do domu netrvalo dlouho a policisté zjistili, že jen asi dva týdny po vraždě Becky mělo dojít k rozvodovému řízení. Ted a Becky měli být oficiálně rozvedeni a mělo dojít k ustanovení podmínek péče o děti a rozdělení majetku. To je informace, která policisty zaujala. A jakmile Becky sestra a její přátelé začali mluvit o tom, s čím se jim Becky svěřovala, stal se tím blífnik hlavním podezřelým. Jen několik dní po Pekyňe vraždě nalezla policie necelého půl bloku od Timova domu opuštěné kolo bez odrazek na kolech. Přesně takové, jaké vyšetřovatelé viděli na videozáznamech z bezpečnostních kamer. Dne 1. března 2023 úřady provedly domovní prohlídku v domě a autě Tima Blívnika. Zabavili řadu věcí, včetně 27 vystřelených nábojnic a páčidla, které byly nalezeny v jeho sklepě a předány k testování. Dále se našlo kolem dalších 30 nábojnic v Timově garáži a všechny tyto nábojnice byly testovány a bylo vyvozeno, že se shodují s těmi nalezenými na místě činu, že byly vystřeleny z jedné a té stejné zbraně. Zdálo se tedy, že Becky byla zavražděna svojí vlastní zbraní, kterou jí Tim vzal. A nejspíš nějakým způsobem tu střelbu trénoval a proto se u ní našlo tolik těch vystřelených nábojnic. Policisté se samozřejmě pokoušeli zbraně najít. V průběhu ohledání Timovy ložnice, té v tom jeho pronajatém domě, našli safe na zbraň. Je to taková krabice. Ale když se policistům podařilo safe otevřít, zjistili, že je prázdný. Jinde v domě pak byla nalezena jiná pistoleráže 9 mm, která patřila Timovi. Becky na zbraň, která je považovaná za vražednou zbraň v tomto případu, nebyla dodnes nalezena. Byly staženy informace z Timova mobilního telefonu a počítače. A tehdy se zjistilo, že Tim na svém počítači provedl více než 200 online vyhledávání konkrétní poznávací značky a VIN čísla auta, které patřilo muži, s nímž Becky chodila. Auto tohoto muže bylo na Valentína zaparkováno na příjezdové cestě Becky a vyšetřovatelé zjistili, že tato vyhledávání v počítači Tima blívnik. byla provedena hned poté, co byla osoba zachycena na kamerových záznamech na příjezdové cestě Becky jiných sousedů. Za chvíli se o tom řekneme víc. A ano, Becky začala vydat nového muže, muže jménem Ted Johnston. Jak již bylo řečeno, Tim požádal o rozvod v lednu 2021, takže v době vraždy byly Becky a Tim od sebe už více než dva roky. Ale vůbec na tom nezáleží. Vůbec na tom nezáleží. No každopádně teď nám může dávat větší smysl i to, že na těch kamerových záznamech byl viděn muž motající se kolem Becky na domu přímo na svatého Valentína, tedy 14. února. Vypadá to, že Tim žárlil i když se měl za dva týdny finalizovat rozvod, který tak moc chtěl. O těch kamerových záznamech a ještě nějakých informacích získaných z Timova počítače a telefonu si ještě řekneme, ale teď probereme to, co vypověděla Becky na rodina a přátelé. Už v roce 2021 Becky jedné ze svých kamarádek napsala textovou zprávu, ve které se svěřovala, že má záchvat paniky, protože přemýšlí nad tím, čeho je tím schopen. Dále napsala, bojím se toho, co by mohl udělat a jeho nevyspytatelného chování. V sms z 9. května 2021, kterou Becky poslala své kamarádce, se zmiňuje právě i o Rejovi, Timově otci. Napsala, řekl mi, že kdybych jeho otce práskla, tak by se, tedy Rej, pravděpodobně musel odstěhovat a pak se zabít. Rozhodně si myslím, že se někdy pokusí děti unést. Není z toho moc jasné, o co jde, ale mm, Becky použila slovo out, um, což může být použito ve smyslu, kdyby na Reje řekla, že je homosexuál. No a ano, Becky se domnívala, že by Rej mohl chtít děti unést, takže možná proto nechtěla, aby u něj byly bez dozoru. Asi o měsíc později, 6. června 2021, se Becky dopisovala s touto kamarádkou i na Facebooku a ve zprávách se píše, že Becky nechce, aby se její synové stýkali s jejich dědičkem bez dohledu jiné dospělé osoby a že Becky věří, že Tim má opravdové psychické problémy. Becky dala najevo i to, že se moc bojí požádat o ten zákaz přiblížení. V říjnu roku 2021 si tím obnovil tovární nastavení na svém mobilním telefonu. Ještě téhož roku napsala Becky i své sestře a tato zpráva je jedním z nejdůležitějších důkazů napsala: Kdyby se mi někdy něco stalo, zajisti, aby byl podezřelou osobou číslo jedna tím. Uvádím to písemně, že se bojím, že mi nějak ublíží půjde po mně, nebo se mi pokusí udělat něco, co mě odvede od dětí, nebo děti ode mě. Několikrát už lhal a prezentoval se jako oběť a mě líčil jako tu špatnou, i když je to naprosto naopak. Nebudu to psát mámě a tátovi, protože nechci, aby se báli. Teď se dostáváme k roku 2022. 14. března Becky napsala facebookovou zprávu pro kamarádku Christine Mandel byla o Timovi a zněla takto. Pokud nebude po jeho, možná se doslova zblázní. Becky přitvrdila, že Tim nechce, aby po rozvodu měla z jeho majetku byť jen cent. 5. ledna 2023 Becky potkala kamarádku Melisu Young v obchodě TJ Maxx a podle Melisy Becky vypadala psychicky vyčerpaná. Mluvili o Bekyném rozvodu a ona řekla, že má pocit, že Tim může kdykoliv vybouchnout a že jí řekl, budeš mrtvá, než se dostaneš k nějakým mým penězům. Někdy v tomto měsíci se Timothy zeptal svého souseda Bradleyho Enhema, jestli má nějaké videokamery namířené na jeho zahradu. Dne 10. února 2023 Tim zavolal na policii v Quincy chtěl vědět, jestli by policisté mohli Becky vrátit její pistoli ráže 9 mm, protože ji nechce dát sám, tváří v tvář. Ale policie tuto jeho žádost odmítla. Takže to nasvědčuje, že aspoň onoho 10. února, tedy asi dva týdny před vraždou Becky, Tim měl její zbraň stále u sebe. Dne 13. února 2023 kolem 3 na 12 v noci k Becky domů přijel její přítel Ted Johnson a zůstal tam na noc. 14. února o půlnoci ztratil Timothyho fitness náramek Whoop spojení s jeho telefonem a telefon se zamknul. Mezi půlnocí a jednou hodinou ranní zaznamenal kamerový systém jízdu onoho cyklisty kolem parkoviště školních autobusů v Quincy a kolem domu číslo 224 na adrese Jižní 20. ulice a pak zpět. Bekín soused Taylor Heyman obdržel upozornění, že na jeho příjezdové bezpečnostní kameře byl zachycen pohybující se objekt. Na videu je vidět osoba, která kráčí po příjezdové cestě tam a zpět. Mezi jednou hodinou v noci a deseti minutami a půl druhou Historie vyhledávání na laptopu Timothyho blívnika ukazuje, že vyhledával výrazy, jak vyhledat informace o spz -kách, dále vyhledávání SPZ, vyhledávání názvu registrace, vyhledávání kontroly VIN čísla a dále do internetového prohlížiče zadal výraz záznamy o vozidlech a provedl i vyhledávání přesného VIN a SPZ-ky, teda Johnsona. Takže z toho nám tak nějak plyne, že tím člověkem zachyceným na kamerách byl Tim Blífnik. Ten si všiml onoho auta na příjezdové cestě Becky a došlo mu, že tam má teda. A pravděpodobně žádlil. Jak již bylo řečeno, provedl více než 200 souvisejících vyhledávání na internetu. Jeho fitness náramek se navíc znovu připojil k síti tak nějak před tím vyhledáváním, a ještě v noci v 1 hodinu a 32 minut ráno Tim zavolal na Mizurský úřad, který se zabývá registrací vozidel. Dalšího dne, 15. února, bylo stanoveno datum rozvodového řízení. Mělo k němu dojít 3. března 2023. Ve dnech 19. a 20. února je Becky u své kamarádky a nespala tedy doma. A prý to bylo právě kvůli operaci, kterou měla naplánovanou. Došlo k ní uh, právě onoho 20. února, takže předpokládám, že u kamarádky přespala v noci z 19. na 20. února. Kamarádka totiž bydlela ve městě St. Peters a právě tam měla Beky operaci podstoupit. Takže to pro ní bylo lepší, protože to měla blíž. Dne 21. února 2023 v tři čtvrtě na jednu v noci se Timův fitness náramek odpojil od jeho Wi-Fi a telefonu a poté se ve dvě hodiny a 11 minut a znovu připojil. Mezitím byl zachycen videozáznam z autobusového parkoviště, na kterém lze spatřit cyklistu jedoucího na jich po 20. ulici, poté na východ po ulici Prairie a další záznam zachycuje cyklistu jedoucího na sever po 20. ulici mezi uvedenými časy. Becky se vrátila domů o půl jedné odpoledne, takže touto dobou nebyla doma. Becky Timovi napsala, jestli by u ní mohl nechat děti následující dva dny přes noc. Ten večer E.T. Johnson viděl naposledy živou. Tedy večer dne 21. února. Teď pojďme na časovou osu ze dne 22. února. Přibližně ve tři čtvrtě na jednu v noci se Timu fitness náramek odpojil od jeho sítě. O čtvrt na tři se znovu připojil. Potom ve 2.22 si Tim odemčel svůj iPhone. V jednu hodinu a 20 minut odpoledne k Timovi přišel na návštěvu jeho soused. Strávil u něj 30 minut a jen krátce na to je na kamerovém záznamu z oblasti autobusového parkoviště opět vidět cyklista, který jede kolem. Odbočuje na východ po ulici Prairie a o něco později se vrací na druhou stranu, zase zpět osudného dne 23. února ve 12.28 v noci, tedy krátce před půl jednou v noci, se Timothyho telefon zamkne. Ve 12.36 se jeho fitness náramek opět odpojí od telefonu. Ve 12.55 vznikne další videozáznam cyklisty jedoucího jižním směrem kolem autobusového parkoviště. Ve 12.57 je na videozáznamu z kamerového systému vidět, jak cyklista odbočuje na východ na ulici Prairie. V jednu hodinu 11 se Becky pokouší zavolat na tísňovou linku a jak bylo uvedeno, její telefon byl nalezen za dveřmi ložnice. V jednu 12 Bekin domácí bezpečnostní systém zaznamená upozornění na otevření vchodových dveří. V jednu 16 zachycuje kamerový záznam cyklistu, který míří na sever kolem autobusového parkoviště. Onen cyklista tedy míří zpět, odkud přijel. V jednu 27 další upozornění bezpečnostního systému ADT na stále otevřené vchodové dveře Becky na domu. Jednu minutu po druhé hodině raní se Timothyho fitness náramek znovu připojí a o pouhých šest minut později se odemkne jeho telefon. Takže to je pořád <laughs> úplně to stejné. To, kdy se jeho telefon a hodinky připojovali a odpojovali, naprosto koresponduje s tím, kdy byl na těch záznamech viděn cyklista a poté muž u domu Becky. V 6 hodin a 45 minut ráno odchází muž jménem Brian Lash, který bydlí na Kentucky Road, do práce. A všimne si, že Becky vchodové dveře jsou otevřené. Mezi půl osmou a devátou ráno dne 23. února Rejova sousedka Amy viděla Tima, jak do domu svého otce nese dětský basketbalový koš od značky Little Tykes. A tato Amy bydlela jen pět domů od Becky, takže Ray musel bydlet buď čtyři nebo šest domů od ní, takže bydlel na stejné ulici jako ona na Kentucky Road, O něco později, v 11:51, volá Tim do školy svatého Petra, aby nenechával jeho tři děti odejít samotné domů k jejich matce. Řekl, že původně měli jít sami k matce domů, ale nakonec Jarči vyzvedne on sám. V 13:50 zachytili kamery Timu v příchod do školy svatého Petra. Bylo to přesně 57 minut před koncem vyučování, což se podle pedagogů nikdy předtím nestalo nikdy své děti nevyzvedl takhle brzo. V 15.03. Timothy napsal rebečině otci Williamovi, zda jí může zavolat a zjistit, kdy si vyzvedne děti, protože mu přivolali ze školy, že si děti nikdo nevyzvedl. To je dost divné vzhledem k tomu, že on sám dávno do školy volal, aby děti nepouštěli domů samotné a dokonce tam už i byl. A chtěli vyzvednout. V SMS, kterou poslal, stálo. Prosím, zavolej Becky a řekni, ať mi dá vědět, kdy dnes vyzvedne kluky. Včera večer jsem je měl, protože říkala, že jí není dobře, ale dnes mi neodpověděla na žádnou zprávu, kterou jsem jí poslal, a nevím, jestli je pořád špatně nebo co se děje. Můžu si kluky dneska zase nechat u sebe, pokud to je potřeba, ale potřebuju, aby mi dala vědět, co chce dělat. V 15.30 našel William post svou dceru mrtvou v jejím vlastním domě. O čtyři dny později, 27. února, policisté našli opuštěné jízdní kolo v místech u onoho školního parkoviště autobusů, kolem kterého onen záhadný cyklista pořád jezdil k Bekyně domu. A teď, když nadešel čas říct si o Timovi a tomto kole, přišel čas na rozebrání důkazů získané z jeho počítače a telefonu. Čtyři měsíce před smrtí Becky, 10. října 2022, se někdo prostřednictvím facebookového účtu pod jménem John Smith na týmově telefonu dotazoval na modré horské kolo značky Schwinn, které bylo na prodej. Státní zástupce Jones k tomu řekl. Zjistili jsme, že pan Blífnik měl, jak já tomu říkám, burner nebo falešný účet na Facebooku na jméno John Smith. Konec citace. Některé zdroje uvádí, že toto kolo bylo přesně to stejné, které policisté našli na onom parkovišti autobusů u státní školy v Quincy. To místo nálezu jen blok od domu, kde Tim tenkrát bydlel. A má se za to, že v den vraždy na místo činu přijel na kole a stejným způsobem odtud i odjel. A samozřejmě, že se tam tím kolem vypravil i jindy v těch dnech, o kterých jsme si říkali. Na svých obrazovkách můžete vidět mapu, a vyznačenou cestu, po které tím nejspíš jezdíval. Nejspíš jsem vám ji už ukazovala i dříve, ale ano, tady vás na ní upozorňuji. A tato cesta mu měla zabrat méně než pět minut. Vyšetřovatelé také zjistili další šokující informace z Timova mobilu. Vyhledával v něm například, jak si otevřít dveře páčidlem. Jak si otevřít okno páčidlem. Mohu otevřít dveře páčidlem, když se zamknu venku? Jak si vyrobit domácí tlumič na pistoli? A jak si vyčistit ruce od střelného prachu? Takže teď už policii dával smysl další nález na místě činu. Ty kusy plastu nalezené kolem těla beky byly kusy igelitové tašky obchodu Aldi a státní zástupci se domnívají, že si z těchto tašek tým po domácku vyrobil tlumič na DNA byla navíc nalezena na tašce z obchodu Aldi v Timově domě. Na základě všech těchto důkazů byl Tim 13. března 2023 zatčen a obviněn z vraždy své manželky a také z nedovoleného vniknutí do jejího domu. Vyvolalo to velké pozdvižení, protože se lidé rozpomněli na ten jeho výstup v soutěžním pořadu Family Feud. Do té doby to nikdo až tak neřešil, ale teď ta jeho odpověď vůbec nepůsobila hezky. Lidi o tom začali mluvit jako o důkazu jeho nenávisti vůči Becky. Když byl tím ve vězení, přišli s ním udělat rozhovor lidé z pořadu 48 hodin a tam se ho na tu soutěž zeptali. On řekl, že to byla vážně jenom sranda, že že to i sama Becky vzala úplně v pohodě, nebyla naštvaná a smála se. Vůbec jí to prý netrápilo a přišlo jí to velžně vtipné. Mimochodem ptali se ho i na to, jestli Becky zabil a on pochopitelně trval na tom, že ne. Tvrdí, že ji museli zabít nějací lupiči a to byla i strategie, kterou zvolili jeho právníci. V měsících a týdnech před vraždou Becky v okolí došlo k pár loupežím, takže se to snažili svalit na to. Jinže nikdy při žádném tom vloupání nedošlo k vraždě a z domu Becky nic nezmizelo. Asi vám jakožto zkušeným kremiholikům nemusím ani říkat, že fakt, že Becky utrpila 14 střelných ran, o vloupání nesvědčí. Vypovídá to o tom, že pachatel vůči ní choval velkou nenávist. Nestačilo mu ji prostě zabít. Vystřelil tolikrát, že se v tom musel vyžívat. A samozřejmě ne vždy tomu tak je. Někdy lupiči skutečně střílí na člověka velice zběsile, ale je to velká vzácnost. A bylo jasné, že ten člověk, který vnikl do domu Becky, ji chtěl najít. Sledoval je do ložnice a rozbil její dveře, když se tam snažila dostat. Když šla do koupelny, tak prostřelil dveře do koupelny. Potom je otevřel, stoupil si na dni a dál střílel. Tento fakt spolu s dalšími důkazy hrál velkou roli při vynášení rozsudku. Timova právní zástupkyně se snažila téma před vynesením rozsudku vykreslit v co nejlepším světle. Říkala, že nemůžeme soudit jen podle toho, jaký byl v době vraždy. Musíme se podívat na celý jeho život. Byl naprosto vzorným studentem, vzorně pracoval a byl vzorným otcem. Tymova státní zástupkyně uvedla Stojíme za tím, že trest do životí bez možnosti podmíněného propuštění je pro nejhorší případy z těch nejhorších. Jak jsem řekla, neexistuje hodný vrah, ale pokud se podíváte na život, který Tim vedl před 23. únorem, věřím, že si tím zaslouží uznání za to, co v očích zákona uznat jde. Tim vystudoval střední. Byla bych pyšná, kdyby můj syn vystudoval střední. Byl plně a výdělečně zaměstnán, byla bych pyšná, kdyby byl můj syn zaměstnán a vydělával. Podporoval své děti finančně, emočně a fyzicky. A dál řekla ještě něco, co mě vložně zarazilo a chci, abyste se na to podívali sami. Státní zástupce však přišel s tímto protiargumentem. Souhlasím, že Tim byl zaměstnán, ale nesouhlasím s tím, že by za to měl získat nějaké uznání. Jeho vzdělání mu nepomohlo při rozhodování se. Nerozhodl se udělat správnou věc, i když proto měl prostředky. Rozhodl se tuhle vraždu spáchat. A nebylo to náhlé rozhodnutí. Byl to případ důmyslného stalkingu, vloupání a vraždy. Chci, aby soud Timovi ukázal stejnou naději, a slitování, jako on ukázal jí, když na ní stál a čtrnáctkrát ji střelil. Soudce Tima Blívnika odsoudil na doživotí bez možnosti podmíněného propuštění. Dostal tři po sobě jdoucí doživotní tresty. Séra sestra Becky založila sbírku nebo spíš vložně stipendijní fond jménem Becky na stránce GoFundMe, který pomohl její rodině s výdají spojenými s její smrtí, a také s finanční podporou tří synů, které po sobě Becky zanechala. Séra na stránce GoFundMe napsala, že na sestru bude vzpomínat pro její život plný soucitu, štědrosti, víry a silné lásky ke své rodině. Dále napsala, Becky si vždycky představovala, že bude pomáhat lidem, takže nebylo překvapením, když si vybrala kariéru zdravotní sestry. Své skutečné poslání, kde mohla denně poskytovat lidem péči a útěchu. Sarah poskytla rozhovor časopisu People, ve kterém řekla tohle. Je nemožné, aby se šestileté, desetileté nebo dvanáctileté dítě vyrovnalo s tím, že jeho otec zavraždil jeho matku. Nakonec je to stále jediný otec, kterého znají a otec, který je s nimi od jejich narození. Bude to dlouhá cesta. Vložila do nich svoje srdce a duši. A na otázku, jak to všechno zvládla, by vám rychle řekla, že její tři kluci byli její životní silou. Dávali jí sílu a smysl. Byla na ty mladé muže tak pyšná a oni hluboce poznali lásku matky. Konec citace. Podle pořadu 48 hodin, Tim s tím jejich rozhovorem souhlasil právě kvůli tomu, že chtěl někde jakoby nějakým způsobem svým dětem vzkázat, že tu vraždu nespáchal chtěl, aby měli možnost se někde podívat na to, jak to říká. Jedna z Beckyných kolegyně z nemocnice říká, že Becky do všeho, co dělala, vnášela pozitivitu a sílu. I v mizerných dnech rozzářila každou místnost, do které vešla. Byla ochotná učit se a vrhnout se do každé výzvy a byla definicí všestraně nadané ženy. Chlapci nyní žijí s Beckyjnými rodiči, tedy s jejich prarodiči z matčiny strany. Becky na sestra Séra, která žije v onom státě New York, jim často telefonuje a snaží se je co nejvíce navštěvovat. Dále řekla, Becky mi chybí každý den. Pořád zvedám telefon, abych jí zavolala. Rozhodla jsem se věřit, že bude stále s námi. Všichni strávíme zbytek života tím, že se budeme snažit, aby její chlapci věděli, jak moc je milovala. Jak moc je stále miluje. Láska matky nikdy neumírá. Tímto bych chtěla dnešní video ukončit. Pokud vás krymy příběhy baví, tak budu moc ráda, když budete odebírat tento kanál a zapnete si upozornění kliknutím na ikonu zvonku hned vedle tlačítka odebírat a díky tomu vám přijde notifikace, až vyjde další příběh. Taky budu ráda, pokud tomuto videu dáte like a budete mě sledovat na Instagramu. Můj profil nese název krymy.příběhy a Odkaz na ně bude v popisku, stejně tak jako uh, informace ohledně mojí knihy. A také tam bude odkaz na můj patron, kde najdete bonusový obsah a videa tam vychází dřív a bez reklam. Děkuji mým stávajícím patronům, jejichž jména právě teď běží na obrazovce, a jmenovitě děkuji patronům, kterými jsou Free Crown 2188, Paulína, Luna Mandrax, Jana, Simpy, Adam, Petík, Tereza E., MN, Tractus spinobulbotalamo corticalis, Zuska Blem, Nikouš, Jaroslav, Maria Majka, Kateřina, De Marcus, Luisa, It's Barbier, Žena bezména, Romana, Mary 67, Veronika, Tretulka, MNMK, Tomáš 2 TV, Tibor, Marek Ma, Peťa, Lucie, Rebeke Plex, Tereza J, Miranda, Sage, Denisa, Natalí, Evženie, Markéta, Martin, Dagmara, Jitka, Dagmar P., Kate Von Hell a Mirka. Všem vám moc, moc děkuji za zhlédnutí, za poslech, za vaši podporu ohledně mojí knihy, moc si toho vážím. Děkuji za lajky a komentáře a budu se na vás těšit zase příště.